Pohodě. To jsem nečekal, ale jsem nečekal. Tak Ručka, já jsem čekal, že už jak jsem viděl, jak se začínáš otáčet, že se to hned překlopí na to křídlo a bude to v píči, ne? Hned se rozjebem, ale ne, úplně pohoda, skill point, 3, paráda. Dělej. Piče, mám vrtulo, jsem si dojebal do tlamu. Tak to nevadí. A teď úplně na krajný ksicht, úplně na kousky. To jo, já ani nejsem na letišti. No letišti, no. No jo, ale jako, to je takový plácek vedle letiště, ne letiště, vole. A mám zas 3 skill pointy, takže si vylepším hned baterku na tom kokotu. A jo. Baterii šup. Haha. Už mám na 200%. Taking a lock on us, we're finished. 500 metrů. Nemyslíš to vážně, že ne? Vole. I trust babysitting little brother here didn't give you too much trouble. Oh, can we drop that? For anything else? Nomad, let me introduce you to John Kozak, one of the sharpest of our young recruits. John Kozak. Oh, you heard of me? Yeah, just a bit of chatter on the grapevine. All of it good. Dobrý, dávám skip. I'm glad you had your... Yeah, I'll teach.